Pan Odvárka je tady, tak to je dobrý. Devítiletý Belgičan dokončuje bakalářská studia, to mě vždycky znervozí, tyhle články. Protože já to nebyl, moje děti taky ne, čili pro mě je to úplně z říše snů. Divočáci v lese objevili kokain, rozházeli ho a vyšňupali. No, co s ním jinýho měli dělat? Nebudeme řešit klima, rozhodli Benátky. Dvě minuty poté budovu rady zaplavila voda. No, protože klima si vyřeší Benátky. Opilý mladík v České Lípě válel sudy na ulici, strážníkům tvrdil, že je Neo z Matrixu. Ten opravdu malinko přebral. A 19letá dívka porodila na diskotéce, chlapeček má doživotní vstup zdarma. Pecka! Pošlete dcerky na diskotéku, oni tam poroděj. A tohle místo sypačů objevil silničář v Jizerských horách velbloud a tady skutečně jsem se na to chvíli díval. Tady jde velbloud zasněženou krajinou. Nevím, kde se tam vzal, kdo ho tam poslal, ale je to tak. Takže dávejte pozor, začíná zima, budou se objevovat velbloudi. Tak, to by bylo všechno.